Přišli tři králové za jasným světlem, před sebou spatřili městečko Betlém. Dobrý den, já vás zdravím za celou městskou část Prahy 1. Šárka zmiňovala ve své písničce prvňáčky a já vím, že nejen prvňáčci ze všech škol okolních Prahy 1 tady zimu co zimu trénují. A v tento čas, kdy je to omezené ve škole, v tělocviku a tak dále, tak to budou využívat hodně a hodně. A samozřejmě nejen oni, ale i všichni občané Prahy 1 mají kluziště zdarma. Přeji vám pěkné pobruslení a také všechno nejlepší. Žižáci, prvňáčci, ho dodnes kreslí, jak leží Ježíšek děťátko věsný.